Nazdar, Charlie. To je hodnej, viď? To je hodnej kluk, viď? Dobrý den, přátelé. Je 7. ledna 2024. A prosím vás pěkně, úplně jenom takový kratoulinkej vstup. Protože skutečně z té předpovědi různé aplikace prostě docela silo slyšej. Zas asi samozřejmě bude ta republika dost rozdělená, ale někde fakt teda strašej opravdu s velkou teplotou. Tak jsem vlastně já v pátek, protože jsem byl sobotu mimo, takže jsem vlastně v pátek všechno kompletně zapakoval. Veškerý trachy charpusy, chamereozum lis i ten Rapidum Film Hystrix. A vlastně tím, že vlastně zítra odjíždím až do pátku, takže vlastně mě čeká pětidenní turnus, takže nechci nic riskovat, jo. Nikdy jsem to nedělal, protože mám otestovaný, skutečně mám otestovaný, že mrazuzdorná textilie je zesílená ve dvou vrstvách. U mě tady prostě ty palmy dostaly minus 23, jo. Takže takhle ve dvou vrstvách je otestovaná na minus 23 a neměli ty palmy nebo listy, kmen vždycky má větší mrazozdornost, neměli ty listy žádný problém. Jo. Takže vlastně nebyl by problém asi ani teď, ale prostě furt tak různě strašej a zapovídají, jo, že asi už teda prostě stárnu, protože už člověk z toho začíná být trošku nechci být vyhoukanej, ale asi třeba před dvou markou bych to ještě neřešil. No prostě budu 5 dní na turnuse, takže prostě radši jsem ještě prostě přes ty listy hodil Big Buck. Asi si myslím, že to nebude potřeba, jako jo, ale prostě hold asi stárnu, jo, takže prostě více pojišťuju prostě, jo, takže vidíte, že prostě přes ty listy jsem naházel Big Bucky, jo, že prostě budu mít klidnější turnus, jo. Doufám, že to nepůjde, jo, že by to šlo někde dál přes nějakých minus 23, ale prostě dal jsem ty Big Bucky, jako, no, jako určitě jsem tomu jakoby neublížil, protože maximálně, jak říkal můj kamarád ze Vsetina, Tomáši, čau, já tě zdravím, čau, že ušetří malinko proudu, jo, že ten kabel tam nebude muset jít tak doplna. Jo, tak to jsem vám jenom takhle chtěl nakrátko ukázat, že jsem to takhle ještě narychlo, prostě ještě mi tady zbývá jeden tady na ten chamerov zumlis, ještě hodím Big Buck a tady ještě vlastně na ten trachy charpus Rapidum Film Hystrix, to stačí, ta textil je úplně bohatě skrze jeho vysokou mrazuzdornost. Jo, takže takhle to teď u nás takhle nějak vypadá, že jsme připraveni na ten velký mrazivý Armagedon, přátelé, jo. Tak pak si budeme dávat nějako znát a uvidíme, kde ta teplota bude padat nejvíc dolů, jako. Tak jo, přátelé, to bylo jenom takhle opravdu skutečně dneska na kratoučko. Přátelé, tímto zdravím všechny palmiáře, zdravím všechny palmiářky, zdravím všechny milovníky exotických rostlin a přátelé, ať zapalmujem celé Česko-Slovensko a mějte se zatím, ahoj, mějte se rádi a ať naše palmy přežijí bez újmy. My to nedáme, ať je zima jaká chce. My tu zimu porazíme, za chvíli máme jaro. Mějte se, ahoj.